Dobrý, asi to můžeme otočit. No. Tak. Jo. A to víš to špatné, nebo je lepší tam to? Já jsem předpokládal, že jedno bude tady a jedno tam, jak si ty. Ale dopředu už to nejde. Dopředu už. No jedno bude tam, jak bylo auto teďka stálo, a to druhé postaví buď tam dopředu, nebo tady. Navrhnu jim, že tady je pravděpodobně lepší místo, ale jestli to chcou postavit tam, tak jim to nechci bránit. Jasný. Aby to nedělali, jak je končená práce. Položíte si nejlepší tyče, které jsou nejsilnější nejsilnější. Na všechno můžete dostat, protože se potom vydá plachta. Tu jednu vydáte úplně nejsilnější, který to někde bokem, a vyberte si ty tři, vyberte si ty tři zvedací a ty položíte na tu plachtu takhle dvě a takhle jednu. Vidíte, to se vidět, tak to tam bylo. Tak pojď sem. Bereš si metr a půl, uděláš loďák přes ty dvě tyče. Já to je velká. Nazvednout. Tam potřebuje vázat. Ne. Indiáni dělali taky loďák. Takhle. Počkej, já vím. Takhle ho máš. Jo, tak je. Takhle, no. Počkej, ne, tu ze spodu ne. Z vrchu, no. Tady si ho do ruky vytáhni. Jo, víš. Ano. Ještě? Ano, takhle, dobré. Druhý loďák. Máš loďák, teď si ho dej sem. Dej do této výšky, sorry. Sem si ho, posun si ho. Tak, ještě kousek. Tak, potřebujeme mít sem Luka. Drž to furt nahoře. Tak a teďka uděláš. Mám ho dost dobře utáhli. Že ho povolím a utáhnu, ne, jak jsi říkal. No, já to. Tak a teďka ho uděláš druhý tady. Jako Jenom přes to sole. Hej, když to dělá Dan, tak to nedopadne moc dobře si jde. No. Jenom takhle nebo ještě jeden? No, pohodě, ještě jednou. Loďáka ze dvou. Tak, loďáka ze dvou. Tak, zkontroluj, že máš to výška sedí tady. Tak, udělejte. Ambulák tady můžeš Nejdřív to utáhnete a pak to povolíte. Nebo že to povolíte a pak to utáhnete, to řekl Kecka. Tak, tady ambulák, hoď. Každý kydne tyči nakonec. Každý konec se tyči chytit. Vem ten střed, Lukáši, tam jako Honzík, A Dan s Honzou a Dan s Markem budou zhruba tady. Jo, můžeme jít přes Jo, to? můžu jít přes kyši. Já snačku čeknu. Máš Leo, už stojí a už točíme kolem Lea. Točíme kolem Lea. Točíme kolem Lea. Tak. Leo, může tyči kousek blíž. Tak. Vy dva, všichni na zem. Kromě tohoto. Tak tady kružuješ. Jak Kecka. Tu stejnou tyč jak Kecka, Lukáši, ty si úplně... Ale takže to zvládneme i to. Absolutní mňou mají. Je dobrý? Teda z těchto tyči stojí u dveří tady ta. Ano, proč? Dveře budou na právo. Protože byla u plachty, na plachtě u dveří. Jo, ona je delší. Protože ta plachta je, tento poloměr je delší než tento poloměr, aby byla dopředu protáhlé ta typy. Na tom typy můžeš všimnout, že ke dveřím je delší. Ano, to mi dělá. Druhou sem, třetí tam. Ne, tam se to třeba postavila pod další stranu. Tak druhou sem, třetí sem. Čtvrtá tyč potom půjde sem. Tady pátá tyč sem. Šestá sem. Marku, tlač to tady do země, ať se to nepohne. Ty to tak zvládl. Keck. Můžeš tam zkontrolovat odpadovku?
Bože. Viděli jste, kam všechny strčí? Za chvilku se vrátím. Jo? Ty dáš zase tady s tadyma, zase od dveří a zase do levé vidlice. Ne, to je moc víc. Nezvodím ty. Drž. Ale teďka si musím najít. Počkej, a já to hážu. Úplně na kraj. Jak to ukážu. Taky na kraj. Ne, jako to z druhé strany. Tady bude prostřední a tam musí být mezera, jo? To vždycky je schovávat prostředí. Zálež to zvedno? To včera ten byl. Ty první tři, No. všechny se dávají do téhle vidlice. Do téhle. Potvrdil i Ne do Miky. té zadní vidlice. Potvrdil i Miky. No, Miky má pravdu. A jak je to Ale naše nejdřív se dává tam ta strana. ale Hej, Pajdo, klidně není to jde. Miky vlastně tvůj padavá, Tak ne? jdeme první. Klidně, dej tuhle do té samé vidlice, co jsem dal já. Hej, kdo to vyváží, takže to bude stát samo, Honzíku. Dáme takový... Honzík, do té samé vidlice, co jsem dal já. Ne do té zadní, do té přední. A my jdeme do levé nebo do přední? Ne, vy jdete do té samé vidlice. Fajn, tak Jen to mám dělat, to pajdičku, pajdínku, Zadní si pajdínku. doběhnu zase podívat. A mělo by to být naopak ty vše, ale Nepochopil, co jsme teďka udělali jako za změnu. Dali jste to mezi jiné ty, tu trojnohu. Honza to pochopil? Asi To? jo. Já? Já jsem Že tyhle tři i ty tři, co jste měli, tam se dávají do stejné té přední vidlice. Vy jste to měli v té zadní vidlici. A je v tu jako důležitý nějaký rok? Je, protože ta plachta je prostě nějakým způsobem, podívej se na to. měli No, že ten naše je právě taky tak, jak to bylo teď špatně myslím. No, tak se takže pak vy tady nedí, dvě. že to máte špatně. A to je jedno nějaká strana, to je kam? A ještě zpívají posvátné písně. Uga čaga, uga čaga. Kde záběr, Honzíku? No, ještě zaplatím. Dal bych za 10 krát. Tak máš to podíl, tak to vezmu podíl. Tydy. Páro, no, ještě se naučím, to střelím. Musíš to nadhodit do toho, To má být jako nahoře. to má být tam v tom nejvyšší. A jo, já jsem myslel, že to může být kdekoliv. Tak to je jiná, že jo? Já, no. Vždycky obejdeš, ty ho nahoru a stáhneš. Ty ho nahoru a potáhneš. A teď ty. Pořádně. Dobré? A teďka těch 20 cm tam na mě. A teďka to je co za úzel, tak to jsem myslel, že budu jako vědět aspoň. No, ty to nepoznáš? To je dvojitý obyčejný úzel. Dvojitý obyčejný, akorát ho musíš navázat tady na to. Já to zkusím. To se prostě naučím. No, musíš. Tak, a už to máš špatně. Ne. No máš. Jo? Jistě. Počkej. Hej, tak to asi nemám šanci vymyslet. Mám ti ukázat návod. No. Musíš tam nejdřív udělat ten uzlík. Pak to teprve prostrčit tím očkem. A pak ten uzlík. Hej, jo, aha, ty jsi to udělal. Takhle znovu obtočit, víš? To je dost jako dobrý. To jo. To je skautský. To je dost dobrý jako. A je to aspoň pevné. Jo. Je to rovně vůbec. Nepřiješ, že to nějak. No to je jedno, jestli to je nebo není rovně. Protože já myslím, že je to dobré. Jo, je to v pohodě. Budete to mě. Tak to musíš tak. Nejsilnější muž tady dán. Hej, To tak to vezme se... celé tady i s tou tyčí. Jo, ty chlapci tam. To je jedno. Celé to takhle vezmeš i s tou tyčí. Hej, jo, to jsme dělali. Tak. Tady uprostřed to vezmeme my. To vezmete tam na konci. A jdeš tyčkou v lesu. A Ivanovi zády. Dělejte.
Tak, kole bálucha. Tyčkou k lesu tam, jak je to dřevo. Mezi týpím a hangárem. Hej, kde je Lukic třeba teď? Stačí. Jdeme tady tou tyčí k patce toho. Hen? Tak, postavit. To budu držet? Takhle jo? Odbalíme. Chceme jo? Co tam vypadá? Rozbaluj, tam. Tak si to normálně rozpal. Jo. Dobré, někdo tady musí být, ne, kam s tím, nelostím nikam. Tady patku držet a budeš tomu pomáhat. No, bacha, rukama, protože když to budeš držet a vyletí ti to, tak ti to dá po nose. Jak tobě do hlavy minulý rok. Jo, to někde tady bolí, víš? Tak, ty to chytni tady za ty dveře, nad dveřama. Dané. Tak, a ne za tu šňůrku, za to. Jo, zvedejte. A ty pojď, Dané, pomalím s tou plastou, pojď. Ty to musíš držet. Chlapi. Hej, tak vy jste len. Musíte po té tyčce ručkovat. Teď to nedají lout. Zaberte, jďte. Hej, Filip. Padák, největší na světě. A teď se dívej, Leo, nahoru a musíš se trefit do té samé vidlice, jak tam máš ty. Ale my to nevidíme. Ale Leo, říkám, ne ty. Co se tam děje? Tam Honzo, pojď sem. já tam nemůžu chytat. Počkej, ven, ještě ven. No, na mě. Ještě. No, otočí tu tyč, ještě. Podle toho, co jsou prostě manuální. Nějaký zádrhel. Pajdulko, máš u mě marshmallow. Musíš se na nějaké jehlice a setnout se. A tam tu tyč, tam tu chlopeň, co máte vevnitř. Si vemte nějakou tyčku a vystrčte ju ven. Hej, počkej. To půjde ven. No, já vím, že to půjde ven. Nemáme to mít níž šperku. Leo, trošku pojď zpátky. Ale to podříznete. To je to samé, co jsme z toho šili ven ten. To bude také. Raz, dva, 3, 4, 5. Od zadního dílu musíme Já se jenom začít. dívám, jak to tady, jo, tady je. Tady, pojď sem. Tady to podrž. To je on. Ještě. Tam zase natáhni. Potřebuju, aby vždycky vzala ten, no, ten lají a zvedla mě ho, jak vysoko to mám, tady je to asi dobře, ne? Jak vysoko to mám přivázat. No, kde to bude, co? Tam je to moc. Stokrát to měříme, No pak to nějaké stejně nejde. šejbra.
Můžu? Budeš vázat a já ti to budu stavovat. Normálně mašličku, jo? Ano. Taková zdřívala ručička. Máme ještě nějaké kolíčky? Máš? 2 metry. Kolik máš? 1,90 m. Tak to má 1,90 m. Ale ty postele některé máme kratší, takže bychom zbytečně zabírali prostor. Dobře. Je ráno, abych zahnal svoji rozpalenou